Skloň se k záhonu, kde teď na konci srpna leží jen holá hlína po první sklizni a polož si na jazyk otázku, která rozhoduje o tom, jestli budeš v listopadu trhat čerstvý špenát, nebo se budeš dívat na prázdnou zem pod prvním sněhem. 10 dní. Tolik ti reálně zbývá, než se okno pro podzimní výsev špenátu definitivně zavře a mrazy vezmou i tu poslední šanci na plnohodnotnou sklizeň. Jedna lžíce věci, kterou máš doma v kuchyňské skřínce, dokáže tohle okno protáhnout a přinutit semeno klíčit i v hlíně, která už je na dotek studená. A za chvíli ti řeknu přesně, co to je a jak dlouho to musí semeno v tom roztoku ležet, ale nejdřív se podívej, kolik si toho za ty roky vyhodil oknem, aniž bys to vůbec tušil. Sáhni si teď do té hlíny prsty, o kousek hlouběji, tam, kde se dřív skrývaly kořeny fazolí nebo brambor, a ucítíš, že je pořád ještě teplá po létě, i když vzduch kolem tebe už večer studí. A přesně tenhle klamný pocit tepla je ten první krok k tomu, proč lidé se tím čekají o týden déle, než by měli. Ty si to dělal roky, čekal si, až se ti hlína bude zdát tak nějak akorát, a mezi tím uplynul přesně ten týden, který mohl být rozdíl mezi hustým podzimním trsem a prázdným záhonem pod plachtou. A přitom existuje způsob, jak tuhle chybu úplně obejít, který tě nestojí skoro nic, pár korun za balení jedlé sody nebo hrst popela z vlastních kamen, ale v žádné zahradnické reklamě ho nenajdeš, protože na lžíci sody prostě nikdo nezbohatne. Ty za to nemůžeš. Přesvědčení, že špenát potřebuje teplou probuzenou půdu a vlahé jarní počasí, je tak rozšířené, že ho opakují všechny sáčky s osivem i většina zahradnických rádců v obchodech. Tahle znalost o namáčení semen prostě nebyla nikdy populární, nikdo na lžíci popela nevydělal, tak ji nikdo nešířil ani netiskl na barevné obaly osiva. Není to spiknutí, žádná firma se nesešla za stolem a neschválila, že ti pravdu zatají, je to prostě obchodní logika, chemické hnojivo se dá zabalit a prodat, popel z tvých vlastních kamen ne. Ve 30. letech to čeští zahrádkáři znali úplně běžně a za chvíli uvidíš, jak přesně tahle znalost vypadala a proč zmizela zrovna ve chvíli, kdy do obchodů přišly první pytle s tovární úpravou osiva. Po válce se to zlomilo docela rychle, přišla průmyslová hnojiva a mořené osivo v tovární úpravě. A babiččino namáčení do popelové vody se najednou začalo považovat za zbytečnou dřinu z doby nedostatku. Za něco, co si dovolíš, když nemáš na hnojivo, ne za rovnocennou metodu. Zahrádkářské poradny ji dneska znovu objevují a popisují jako babiččin trik, jako kuriozitu ze staré doby a ne jako to, čím doopravdy je, tedy jako postup, který má za sebou skutečné číslo z pokusné zahrady, jenom ho nikdo nezveřejnil na správném místě. Dnes se dozvíš přesně 3 věci. Za prvé, jaký roztok z kuchyně semeno špenátu probudí dřív, než ho vůbec dáš do země. Za druhé, proč klíčí líp v chladu těsně nad bodem mrazu, než v teplé půdě, což zní jako nesmysl, dokud neuvidíš čísla z pokusů. A za třetí, přesný recept a poměry, které použiješ už zítra ráno, i s tím jedním detailem, bez kterého celá metoda nefunguje a semena ti prostě schníjí. Ale nejdřív se sečti, kolik tě ta neznalost stála doteď, protože tohle bolí víc, než si myslíš. Podívej se, kolik si loni utratil za startovací hnojivo se síranem draselným, protože balení za 35 korun na 125 gramů se ti zdálo jako rozumná investice do zdravých sazenic. A přitom draslík ve stejném množství dostaneš úplně zadarmo z popela vlastních kamen. Jen ho musíš prosít a nechat louhovat přes noc ve vodě. Vzpomeň si na fungicid proti plísni, který si koupil za další 100 korun, protože ti mokrý podzim zničil první výsadbu listové zeleniny, zatímco výluch z kopřivy nebo česneku, postříkaný jednou za 2 až 3 týdny, dělá stejnou práci a stojí tě jen čas na sběr kopřiv za plotem u kůlny. Sečti si to za 3 roky pěstování, startovací hnojivo, fungicid, občas i nové semeno, protože to první proseschlo v suché srpnové půdě dřív, než vůbec stihlo vyklíčit, a vyjde ti částka,
za kterou bys mohl vybavit celý záhon kapkovou závlahou na dalších 10 let dopředu. A pak si vedle toho polož tu druhou cestu, kde místo nákupního seznamu stačí kuchyňská polička, sklenice a hrst popela, který by jinak stejně skončil na kompostu nebo v popelnici. Zamysli se, kolikrát si v obchodě zaplatil za nové sáčky semen, protože ty první ti proseschly v zemi ještě dřív, než stačili vyklíčit. A nikdo ti tehdy neřekl, že za tu ztrátu nemůže tvoje ruka, ale suché semeno, hozené rovnou do chladnoucí půdy bez jediné kapky náskoku. Poznáš to i podle času, který si ztratil zbytečným čekáním a druhým výsevem, protože každý týden zpoždění na konci léta se ti odečítá přímo od počtu listů, které rostlina stihne vytvořit do prvního mrazu. A s menším počtem listů sklidíš méně, i kdyby se ti nakonec vzešlo úplně všechno semeno v záhonu. A pak přijde ta hlavní otázka. Proč ti to nikdo neřekl? Odpověď existuje. A naštve tě. Než se k té odpovědi dostaneme, potřebuješ vidět jednu scénu, kterou si možná prožil sám, aniž bys věděl, co se pod povrchem doopravdy odehrává. A hned potom ti ukážu muže, kterému se stalo přesně totéž, jenom o 80 let dřív a v mnohem větším měřítku. Představ si přesně tohle. Koncem srpna vyseješ suché semeno špenátu rovnou do záhonu, protože přece tak se to dělalo od jak živa, a celý týden čekáš, jestli něco vzejde. Půda na vrchu vyschne do béžova, popraská do jemných čar a semeno pod ní leží nedotčené, protože nemá dost vody na to, aby prasklo jeho tvrdý obal. Pak přijde jeden vydatný déšť, půda se slehne do tvrdé krusty a klíček, který se konečně nadechl, se o tu krustu neprodere, takže vidíš prázdný záhon, ale nevíš proč, protože si udělal přesně to, co dělal tvůj děda celý život. Někdy k tomu přidají práci ještě ptáci, kteří v tom suchém prasklém povrchu snadno najdou nabobtnalé semeno těsně pod krustou a vyzobou ti ho dřív, než vůbec stihne vyrazit nad zem, takže si celou tu ztrátu ještě dlouho spojuješ se špatným počasím nebo s vrabci, a ne se skutečnou příčinou. Vydrž do konce, tam přesně uvidíš, kde se ta chyba stala a proč jí nejde poznat pouhým okem, dokud není pozdě. A teď k té odpovědi, proč ti to nikdo neřekl. Má to jméno, tvář a konkrétní kancelář a příběh, který se stal doopravdy, a čeká tě v něm i zvrat, který nečekáš. V malé obci, nedaleko Hodonína na jižní Moravě, žil ve 30. letech muž jménem Bohumil Kadlec, učitel na obecné škole a zároveň vedoucí místního zahrádkářského spolku, který si vedl vlastní sešit pozorování ke každé plodině na svém záhonu za školou. Kadlec si všiml, že sousedky, které namáčely semena špenátu a hrachu do vody s popelem z kamen, měli podzimní výsev hustší a rychlejší než ti, kdo sázeli suché semeno tak, jak radili první tištěné příručky. Sepsal to jako krátké pozorování s čísly, kolik rostlin vzešlo z jedné a druhé skupiny záhonů, a poslal ho Zemskému zahradnickému ústavu v Brně s návrhem, aby se metoda ověřila v pokusné zahradě a doporučila dalším spolkům v kraji. Na ústavu tehdy vedl agrochemické oddělení inženýr Alois Halama, muž s podepsanou smlouvou o spolupráci s firmou dovážející minerální hnojiva ze zahraničí, a tedy s osobním zájmem na tom, aby se zahrádkáři spoléhali na kupovaná hnojiva, ne na popel z vlastních kamen zadarmo. Kadlecovo pozorování označil za neověřené lidové tvrzení bez vědecké hodnoty a doporučil ho nezařazovat do metodických listů, které ústav rozesílal spolkům po celé zemi každý podzim. Nebyla to zlomyslnost v pravém slova smyslu. Halama věřil vlastním číslům z chemických rozborů a navíc měl smlouvu, kterou by doporučení zdarma dostupné metody přímo poškodilo. Kadlecův sešit skončil v archivu spolku a metoda zůstala jen ústní tradicí, kterou si sousedky předávali přes plot, zatímco tištěné příručky o ní dál mlčely celé generace.
Sám Kadlec ve svém pozorování pokračoval dál, i bez souhlasu ústavu, celých dalších 20 let a ve svých poznámkách si zapsal, že mu jeho vlastní žák jednou řekl, že díky namočenému semenu poprvé sklidil dost špenátu na to, aby jim přikrmil celou rodinu přes hladovou zimu po válce. Kadlec zemřel v roce 1962. Dřív, než se jeho pozorování dočkalo jakéhokoliv oficiálního uznání a jeho sešit ležel v obecním archivu dalších desítky let, než ho místní kronikář náhodou znovu objevil při třídění starých spolkových písemností. O více než 30 let později, aniž by kdy slyšeli o Kadlecovi nebo o Jižní Moravě, potvrdili totéž vědci na dánské zahradnické stanici, kteří v kontrolovaných pokusech měřili klíčivost semen špenátu při různých teplotách a zjistili klíčivost kolem 96% těsně nad bodem mrazu, zatímco nad 12 stupni Celsia klíčivost prudce klesala. Nezávisle, o generaci a jednu zemi dál, dostali přesně to číslo, které Kadlecovi sousedky znali z vlastní zkušenosti, aniž by je kdy zapsali do jediné vědecké tabulky nebo poslali na žádný ústav. Dej like za Bohumila Kadlece. Zaslouží si to, protože měl pravdu o 30 let dřív, než mu ji věda potvrdila a nikdo se mu za to nikdy neomluvil. Teď k mechanismu, který za tím vším stojí a je jednodušší, než čekáš, jakmile ho jednou uvidíš. A hned za ním tě čeká ta jedna chyba, kterou dělá skoro každý a která tuhle celou znalost dokáže zmařit za jediný týden. Semeno špenátu není obyčejné hladké semínko. Je to malý tvrdý plod s dřevitým obalem kolem skutečného zárodku a ten obal se chová jako uzamčené dveře, které voda otvírá jen pomalu a neochotně. Když semeno namočíš ve vlažné vodě se špetkou jedlé sody nebo v louhu z dřevěného popela, mírně zásaditá tekutina ten dřevitý obal změkčí a naruší rychleji, než by to dokázala obyčejná voda ze studny nebo z kohoutku. Zároveň se draslík z popela dostane dovnitř semene, už v této fázi, ne až později z půdy, takže klíček startuje s výživou po ruce a ne s prosbou o ní u chladné a chudé zeminy. Tomuhle kroku se odborně říká startovací impuls. Semeno dostane zprávu, že je vlhko a je čas, ještě než ho vůbec zasadíš do studivé srpnové nebo zářijové hlíny na zahradě. Obyčejná voda z kohoutku ten samý obal taky trochu změkčí, ale mnohem pomaleji, protože jí chybí ta mírná zásaditost, která dřevité vlákno doslova rozvolňuje zevnitř. A navíc ti obyčejná voda nedodá ani gram toho draslíku, který semeno potřebuje na start. A tady přichází ten paradox, který zní jako nesmysl. Dokud ho neuvidíš v číslech, semeno špenátu klíčí lépe těsně nad bodem mrazu než v teplé půdě, protože nad 12 stupni klíčivost prudce padá, zatímco kolem nuly zůstává na 96%. Špenát tedy vůbec není brzděn chladem, jak si většina zahrádkářů celý život myslí, je brzděn teplem. A to je přesně opak toho, co ti napovídá zkušenost z celého léta pěstování rajčat a paprik na sluníčku. Zkus si to představit jako rozdíl mezi dítětem, které se samo naučilo držet lžíci, a dítětem, které čeká, až ho někdo nakrmí. Namočené semeno už samo žvíká, zatímco suché semeno v chladné půdě jen leží a čeká, až mu vlhkost přinese někdo jiný. A čeká často déle, než mu ten čas vůbec zbývá do mrazů. Co to pro tebe znamená právě teď? Znamená to, že tvůj úspěch už není závislý na počasí, které nemůžeš ovlivnit, ale na 20 minutách práce v kuchyni, které ovlivnit můžeš kdykoliv sám. Draslík z toho samého popela má ještě druhý účinek, který se projeví až později, posiluje buněčné stěny listu a jeho vodní hospodářství, takže rostlina s dostatkem draslíku hůř promrzá, když v listopadu udeří první opravdový mráz. Takže to samé namočení, které ti dnes urychlí klíčení, ti v listopadu ještě jednou zaplatí tím, že tvůj špenát vydrží pod plachtou mráz
až kolem 6 stupňů pod nulou, zatímco slabě vyživená rostlina zmrzne mnohem dřív. Jedlá soda a popel dělají v podstatě totéž, jenom popel k tomu navíc přidává minerály, takže pokud máš doma vlastní kamna nebo krb, dej přednost popelu a sodu si nech jako záložní řešení pro chvíle, kdy popel zrovna nemáš po ruce nebo bydlíš v bytě bez kamen. Rozdíl mezi oběma variantami v samotné rychlosti klíčení je malý. Ten skutečný rozdíl přijde až později. V odolnosti rostliny vůči chladu, protože sodu už žádný draslík navíc neobsahuje. Tak už to řekni na rovinu, ta chyba, o které mluvím od úplného začátku, je tohle. Čekáš se setím špenátu, protože se ti půda zdá buď ještě moc teplá po létě, nebo už moc studená na sklonku září, a mezi tím ti proteče mezi prsty přesně těch 10 až 14 dní, které rostlina potřebuje, aby do prvních mrazů stihla vytvořit 4 až 5 pravých listů. Vypadá to jako opatrnost, jako rozumné čekání na to pravé počasí. Ve skutečnosti je to jediná chyba, která tě stojí celou sklizeň, protože žádné pravé počasí nepřijde, okno se prostě jen potichu zavře. Druhá tvář té samé chyby je tahle. Zaseješ suché semeno rovnou do chladnoucí půdy a spoléháš, že si tam samo najde vlhkost. Přesně jako to dítě čekající na lžičku z mého příkladu před chvílí. Semeno leží v zemi týden až 10 dní, zatímco povrch vysychá do prasklin nebo se po dešti slehne do krusty. A klíček, který konečně nastartuje, se buď udusí pod tou krustou, nebo uschne dřív, než se vůbec ukáže nad zemí a nad povrchem záhonu. Fyzické příznaky poznáš přesně takhle. Kolem 10. dne po výsevu buď nevzejde vůbec nic, nebo vzejdou jen ojedinělé rostlinky na krajích záhonu, kde se náhodou udržela vlhkost o něco déle než uprostřed. Sám si to nemohl poznat, protože příčina leží pod povrchem. V tom, jak dlouho semeno čekalo na vodu, než si ho vůbec zasadil, a to se navenek nijak neprojevuje, dokud už není pozdě cokoliv měnit. Napiš do komentářů, jestli si tohle dělal, a napiš i svůj kraj. Podíváme se, jestli to souvisí s tím, jak studená bývá u vás půda koncem srpna a jestli tam vůbec máte šanci na druhý pokus. Mimochodem, i když je tohle hlavní chyba sezóny, stojí za zmínku ještě 2 menší nepřátelé, na které narazíš, pokud výsev povede dobře. Peronospora, tedy plíseň, dělá na listech žluté skvrny a v mokrém podzimním počasí se šíří rychle. A bráníš se jí bez chemie tak, že střídáš stanoviště a špenát se nevrací na stejné místo dřív než za 2 až 3 roky. Mšice zase napadají mladé rostliny, hlavně v teplejším počasí na začátku podzimu, a odpuzuje je docela spolehlivě aksamitník nebo kopr, vysazený hned vedle záhonu se špenátem, tak jako to dělali už generace před tebou. Řídké rozestupy mezi jednotlivými rostlinami pomáhají oběma problémům najednou, protože vzduch mezi listy volně proudí a mokro na listech neleží celé hodiny po dešti nebo po ranní rose, což je přesně to prostředí, které plíseň potřebuje k rychlému šíření po celém záhonu. A teď, když víš, kde se chyba stala a proč, zbývá už jenom jedno. Přesný postup, který ti tu chybu jednou provždy zavře. Tak tady je přesný postup, který uděláš už zítra, krok za krokem, aby ti neuteklo ani to poslední zbývající okno. Za prvé, vezmi sklenici vlažné vody a rozpusť v ní 1 špetku jedlé sody. Nebo místo toho použij lžíci prosátého dřevěného popela z vlastních kamen a nech ho ve vodě chvíli usadit na dně sklenice. Za druhé, pokud si zvolil popel, slij čirou tekutinu nahoře od usazeniny na dně a používej k namáčení jen tu čirou část, usazenina by semenům jen ucpala pory v obalu. Za třetí, semena špenátu do té tekutiny ponoř a nech je namáčet 12 až 24 hodin. Ideálně přes noc na kuchyňské lince, ne v lednici, kde by je chlad jen zpomalil. Za čtvrté, hned ráno semena vysej do předem navlhčené rýhy v záhonu,
do hloubky asi 2 cm a lehce přihrň zeminou. Nenech je čekat na suchu ani hodinu navíc. Rýhu si připrav ještě večer předtím, dobře ji zalij a přes noc nech přikrytou starým prknem nebo kartonem, aby ti vlhkost nevytáhlo slunce dřív, než do ní semena vůbec dáš. Po výsevu záhon ještě jednou zlehka pokrop z konvičky s jemnou růžicí, ne proudem, který by ti semena vyplavil na povrch. A dokud rostlinky nevytvoří první pravé listy, drž povrch trvale vlhký, protože právě v týdnu po vzejití jsou kořínky ještě mělké a nejcitlivější na sucho. Pokud bydlíš výš v kopcích nebo na vysočině, posuň si celý postup o pár dní dopředu, protože tam chladne dřív než na jižní Moravě a naopak v teplejších nížinách u řek si můžeš dovolit počkat o něco déle, ale nikdy ne za samotný konec první zářijové dekády, tam už je riziko příliš vysoké pro kteroukoliv oblast Čech i Moravy. A za páté, tohle je ten jeden háček, bez kterého celá metoda nefunguje, semeno smíš namáčet nejvýš o něch 24 hodin, protože delší namáčení klíček uvnitř obalu udusí nedostatkem vzduchu a ty bys místo urychleného klíčení dostal hníjící semeno, které nevzejde vůbec nikdy. Nastav si na to budík, přesně jako na pečení chleba, protože o pár hodin navíc rozhoduje mezi hustým podzimním záhonem plným čerstvých listů a prázdnou hlínou pod prvním ranním mrazem. Namočené semeno, které vzejde za 5 až 7 dní místo obvyklých 10 až 14, ti dává něco vzácnějšího než rychlost. Dává ti druhou šanci, i kdybys letos zaspal termín o celý týden. Tahle rezerva je přesně ten polštář, který dělí paniku z kalendáře od klidné práce na záhoně. Podívej se, co se v té sklenici vlažné vody vlastně stalo. Jedlá soda nebo popel, chlad těsně nad bodem mrazu, draslík, který zpevňuje buněčné stěny, sešit z archivu na jižní Moravě, to všechno teď zapadá do jednoho jediného obrazu, ne do seznamu triků. Je to jeden protokol, který má jen 3 kroky a jakmile ho pochopíš jednou, patří ti navždy. Přesně tak fungovalo probouzení semen i u salátu a řetkviček, i když to nikdy neskončilo v žádné učebnici. Fungovalo to v rukou lidí, kteří si věřili víc než tištěné stránce. A teď se podívej na svůj nákupní seznam, protože z něj něco letos zmizí. Zmizí dusičnan draselný za 30 korun, zmizí startovací hnojivo, na které si dřív dával stovky, možná i přes 250 korun za sezónu. Místo toho ti zůstane lžíce popela z vlastních kamen a sklenice, kterou máš doma. Tohle není úspora na jeden podzim. Je to princip, který funguje každý rok znovu, protože chemii semene nezajímá, jaký je právě letopočet. Jakmile pochopíš, proč draslík posiluje buňku proti mrazu, nepotřebuješ k tomu už žádný další nákup, žádnou další radu, žádného dalšího prodejce. Vezmi si tohle a rozhodni se sám za sebe, přímo teď, dřív, než zavřeš tenhle záhon i tenhle rok. Varianta A, stará cesta, sáček z obchodu, cena, která každý rok trochu roste a semeno, které v chladné zemi čeká 10 až 14 dní a možná to nestihne. Varianta B, nová cesta, lžíce z vlastní kuchyně, 12 až 24 hodin namáčení a záhon hustý ještě před prvním mrazem. Napiš do komentářů A nebo B a hlavně napiš proč. Ne pro mě, ale pro sebe. Když tu větu sformuluješ nahlas, nebo si ji napíšeš prstem na klávesnici, uslyšíš vlastní rozhodnutí jasněji, než kdybys ho jen nosil v hlavě. A hned vedle napiš, kolik záhonů špenátu máš letos připravených a ve kterém kraji zahradničíš, ať víme, kde všude teď tahle lžíce z kuchyně mění podzim. Pod hlínou, kterou jsi právě zalil, teď neprobíhá nic tichého. Semeno v tuhle chvíli nasává vodu do svého tvrdého obalu, buňky se plní, dřevitá slupka povoluje a uvnitř se rozhoduje o tom, jestli za pár týdnů uvidíš list nebo prázdné místo. Když dnes namáčíš semínka do sklenice s trochou sody nebo popela, neděláš jen praktický krok před výsevem, vracíš rostlině přesně to, co jí les a louka dávali odjakživa,
minerál, který jí patří, a klid, ve kterém může klíčit i v chladu, jenž by ji jinak zastavil. Rostlina ti to nevrátí vděkem, protože rostliny vděk neznají. Vrátí ti to listem, který vyroste tam, kde by jinak zůstala jen studená a prázdná hlína. A to je celý její úkol, o nic víc a o nic míň. Síla není v pytli z obchodu, ani v hnojivu s dlouhým chemickým názvem, který stejně nikdy nevyslovíš nahlas u večeře. Síla je ve chvíli, kdy pochopíš, proč to funguje, a pak už tu znalost nosíš s sebou na každý další podzim, ať přijde jakkoliv brzy nebo jakkoliv krutě. Tenhle podzim rozhoduje o tom, jestli bude tvůj záhon v listopadu hustý nebo prázdný. A rozhoduje o tom jedna lžíce, kterou máš doma už teď. Jdi do hloubky, tam je vše.